Dobrý večer, noc. Já se omlouvám, já jsem spíše ranní ptáček, že doufám, že budu i v těch tě pozdních hodinách trošku čilý a budu schopen reagovat na všechny vaše komentáře nebo dotazy, které se moc těším a vždycky to pro mě je to nejzajímavější protože sice krásná, když si člověk přednáší, před, představí přednášku nebo připraví přednášku, ale rozhodně na z nejlepších částí je sami ta živá diskuze s těmi posluchači a zodpovědní zvírek dotazů, protože neustále udržuje v nějaké pozornosti a funkčnosti. Na úvod strašně moc děkuji organizátorům, protože se vlastně pustili do této nelehké situace, protože popularizace vědy je strašně důležitá pro celou společnost a ne vždycky se to úplně docenuje. A myslím si, že i v rámci vlastně těchto velmi komplikovaných, této komplikované situace, která nesvědčí úplně pořádně těchto kongresů nebo těchto, těchto, těch, těchto akcí, tak se s nimi si velmi dobře poprali a myslím si, že to je skvělá, skvělá práce. Já v podstatě jsem dlouho přemýšlel, jak bych uh, samotnou přednášku koncipoval a před nějakou dobou, když jsem prezentoval před několika málo lety uh, práci, respektive vědeckou práci na akci, která jsme týden vědy, tak jsem tam prezentoval svůj výzkum a byl jsem v podstatě, v podstatě to proběhlo velmi dobře, bych řekl, ale uh, byl mi velmi líto na konci, vlastně, že jsem nemohl mluvit ani o, o, svých kolezích, který vlastně tu práci taky dělají velkou a je nás na ty klinice spousta, takže jsem to spíš koncipoval, takže vás nebudu provadit jedním tématem v té vědě, ale pokusám vlastně, co všechno ta stomatologie, respektive stomatická klinika a lékaři na ní pracující dělají. Uh, na, nicméně na úvod se spíš budu soustředit trošku na řekněme, seznámení s stomatologickou klinikou a seznámení s tím, co to vlastně stomatologie obnáší, protože spousta lidí si představuje, že stomatologie zubař dělá zuby, ale ono tak úplně není a ten náš obor je mnohem širší a mnohem, mnohem krásnější. Tak co se týče stomatologické kliniky, tak v podstatě co se týče akademických pracovníků, tak zajišťujeme výuku ve složení jeden profesor, pět docentů, sedm odborných asistentů, to jsme lékaři, kteří ukončili doktorská studia, ve smyslu PHD studium a 17 uh, asistentů, z lékaři, kteří skončili školu, jsou z, z, z lékaři nebo lékaři a z nich šest lékařů je v, je v doktorském studijním programu. V rámci uh, výuky zajišťujeme tedy uh, výuku studentů jak v českém, tak v anglickém jazyce. Uh, v letošním roce máme zapsáno v našem programu s českým celkem 161 studentů a v zahraničí 41 studentů. A celkově se podílíme na výuce 74 předmětů v češtině i v angličtině a naprosto většinu z nich řekněme garantuje naše klinika, nějakých 68 předmětů garantuje naše klinika, na těch ostatních se podílíme spíš jako externí, externí vyučující. Zde v této tabulce, vlastně, kterou vidíte zde, tak je výuková zátěž moje, pouze, pouze moje, teda není to, není to všech našich lékařů. A víte, že vlastně ty odučené hodiny v rámci jednotlivých let do tisíců. A je teda pravda, že já jsem jeden z těch aktivnějších učitelů, co se týče kliniky, i když ke konci již ne nyní, už ho přenechám mladším kolegům, ale řekněme, že na ty klinice se pohybujeme tak tři, čtyři lékaři se stejnou výukou zátěží a v podstatě těch počet odručených hodin a těch počet hodin, které se studentů, je obrovský. Uh, toto ještě je tak pro úvod, jenom abyste viděli, na čem se naši, naši studenti praktikují, učí v rámci prvního, druhého ročníku. Třetí, čtvrtý, pátý ročník už jsou pak uh, Praktika na pacientech, tak co se týče těchto těch vlastně preklinických ročníků pro nás, takzvaně, tak máme vlastně virtuální, máme fantomy, na kterých student pracuje. Ten fantom simuluje celkem reálně prostředí ústí, to znamená, máme tam velmi reálné zuby v těch fantomech umístěné, je tam omezený takový ten pohyb rukama, není to tak jednoduché, jako třeba vrtat na stole. A byťme teda nejsou. Tak dokonale jako některé japonské fantomy, kdy ten fantom dokonce, když mu způsobíte nějaké bolestí podně, tak cukne nebo zakřičí a tak dále a strese toho studenta dál. Tak u nás jsou to, řekněme, fantomy, které se takto neprojevují a nechají se, se sebou dělat, co, co my uznáme za vhodné. Co se týče... Stomatologie versus takzvané zubní lékařství, tak v podstatě v rámci, v rámci vzdělávání došlo k přelomu. Někdy v roce 2008, v podstatě studenti, kteří ukončili svá studia před rokem 2008, tak jsou tak jsou stomatologové a mají titul MUDR, čili mají stejný titul jako všeobecní lékaři. E, studenti, kteří unkončili své studium po roce 2008, tak jsou zubní lékaři a mají takzvaný titul MDDR. E, já když se přeložím malinko ty názvy nebo ten význam, tak stomatologie v podstatě jako nauka o dutině ústní, než to zubní lékařství implikuje právě ten dojem, že se staráme pouze o zuby. A to není pravda, protože i tyto zubní lékaři samozřejmě musí, se, musí znát všechny tkání v dutině ústní, musí se starat i o ostatní části v ústní a i tomu velkou část vlastně výuky věnujeme. Když se dostaneme k náplní toho oboru, tak v podstatě začneme řeknout o takové té ne největší, největší nestomatologie, abych tak jako úplně tak, tak poznamenal, nebo nezubním lékařství. A to je v podstatě ta část našeho, naší práce, která vlastně řeší uh, všechno, co je v obličeji ve smyslu skeletů, to znamená z kostí, poranění kostí, nádorových onemocnění kostí nebo nějakých cyst v kostech. Takže to jsou, to jsou v podstatě velké výkony. Zde takový jeden, jeden CT snímek vlastně pacientky, která jela na koní a spadla z koně a bohužel spadla velmi nešikovně na, na betonový sloupek a v podstatě si kompletně rozdrtila takovou střední obličejovou etáž, kdy vlastně bylo poranění nosu, rozdrcení kůstky, poranění vlastně spodiny očnice, poranění e, jařmové oblouků, poranění horní čelisti, kde všude prostě byly nějaké kostní úlomky. A to je třeba část nebo práce, kterou dáváme my jako zubní lékaři taky dohromady. Být teda se specializací v maxilofacální chirurgii. Uh, toto si dělám nejčastěji pomocí takzvaných mini plateů, což jsou vlastně takové drobné, drobné destičky, vypadá to něco jako Merkur, jestli znáte Merkur, tak se nevypadá, on to je v podstatě Merkur. Uh, a zde máme třeba případ vlastně pacienta, který byl napaden, uh, byl opakovaně udeřen do, udeřen do, dolní čelisti a vlastně byla mu způsobena dvojitá zlomina dolní čelisti. Jednu tu lomnou linii vidíme zde v tomto místě a druhou lomnou linii vidíme zde v tomto místě. Uh, ponecháme stranou ten tristý stav chrupu, protože to není, není pro, tuto tu, tu část přednášky, ale uh, tento pacient se opravdu své zuby příliš nestaral. A v podstatě naším úkolem je při výkonu celkové anestezii vlastně tyto lomné líny odhalit, tu, ten fragment, který uvolně vlastně dát zpět na jeho původní místo a pak právě vlastně pomocí toho merkuru a šroubku, který vlastně jsou zavrtený do kostní tkání přímo, dát dohromady vlastně ty kostní úlomky v tom správném postavení a zajistit tak opět to, aby ten pacient správně žvíkal a ideální případě se najedl. Uh, tak to nějak vypadá vlastně jeden z těch mini víte, že to je opravdu titanová, titanový, titanová destička, tady víte vlastně čtvercový tvar teda, jinak jsou standardně spíš, spíš v, jako v příjímce. která je propojena vlastně čtyřmi šroubky, tak aby se bylo, zamezilo pohybu těch úlomků a ten problém je vyřešen. Uh, další částí, o kterou se staráme uh, jako zubní lékaři, je čelistní dutina, což je uh, v podstatě uh, dutina, která je uvnitř, uh, uvnitř horní čelisti. Uh, komunikuje jednak s dutinou nosní. Tady co to vidíte, to je piercing nosu, prosím vás, to je nějaká, nějaká náušnice v nosu, tak, se, tak to tam jenom vložený. Uh, pacientka uh, si to odmítla odstranit, tady, nebo to nešlo odstranit, už tak si to úplně přesně nevybavují. ale to samozřejmě to rengenu by správně být nemělo. A není to ani cizí těleso, to by bylo někde uvnitř, to, u, uvnitř těch čestitlutiny. Uh, a a <kým> Bohužel ta čelistní dutina velmi často je ve velmi těsném kontaktu s horními, e, horním prvním, druhým, popř. třetím, e, třetí stoličkou. A někdy se stane i to, že v podstatě, jak zde na tomto snímku, tak ten zub v podstatě původně měl být zde, nicméně díky nějakému patologickému procesu došlo k tomu, že v podstatě vpadl do té čelistní dutiny a tam působí jako cizí těleso. A samozřejmě na, na nás, jako na zubních lékařích, je vyřešit této komplikace, odstranit toho cizího tělesa, toho zubu a nějak způsobem ošetření vlastně té čelistní dutiny, tak aby se to všechno zahojilo a fungovalo to. Co se týče tak se další dalších těch tkání v okolí dutiny ústní staráme se i o rty, rtní červeň, kůži, v podstatě odnosu níž, řekněme. Staráme se o slinné žlázy, což je velmi, velmi častá řekněme, čemu časté onemocnění slný žláz a vidíme to na, na naší klinice v podstatě den o denně máme nějakou, nějakého pacienta se silnou žlázou. A jedním z takových těch typických komplikací je takzvaný sialolit, což je v podstatě kamínek nebo kámen, někdy bych se spíš dalo říct, ve vývodu té žlázy. Tady vidíte zde vlastně toto místo, jako ukazuje ta šipka. Tak je vývod pod čelistní, sné žlázy a ta bílá tečka tam správně být nemá, ale je to vlastně konec toho kamínku, který vlastně už se, už se klube ven a ten pacient, vlastně když je na tom v této fáze je to celkem jednoduché vyřešit, ten kamínek se dá odstranit. Nicméně dost často ty, ty, ty sialolity nebo ty kameny v, té, v tom vývodu bývají velmi hluboko v tkáních a takhle to osajit není. Uh, tyto kameny tím, že rostou velmi pomalu a pacienti to nevidíme málo jako úplně akutní obtíž, tak někdy jsou schopni narůst v do poměrně dost extrémních velikostí. Když se kouknete vlastně na tento, na tento sylolit, což je teda není ten samý pacient, je to, je to, je, to, jiný pacient, ale můžete si všimnout, že ta, ta délka toho sialolitu je kolem 3 cm, šířka plus minus cm, to znamená doopravdy ten, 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 ten může být dost, poměrně dosáhlý a jeho, jeho vlastně ten, ta ten problém, který tam je, je to, že úcpe uh, ten vývozné žlázy a tím pádem v podstatě zabraňuje tomu, aby se silná žláza vypráznila a pacienti pak mají vlastně komplikace ve střesu bolesti a tlakové bolesti až jako velmi, až kolikovité bolesti, což jako je záchvatové bolesti při jídle. Dostáváme se dál, dostáváme se podstatně do rutiny ústní a opět zde vidíme vlastně několik, několik patologických stavů, co se týče slizní dutiny ústní ve smyslu tváře a nebo uh, alveolárního výběžku a patra. Uh, zde na tomto snímku v podstatě víte nádorové onemocnění uh, vlastně měk tvrdého patra a alveolárního výběžku, tak to samozřejmě spadá taky jako do, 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 do péče zubního lékaře, opět ale s odborností maxilofacální chirurgii. A vidíme zde také uh, projevy třeba virové infekce na tvrdém patře nebo bakteriální infekce na sliznicích. Uh, všechny tyto problémy by správně měl řešit zubní lékař, byť neříkám, že to řeší každý zubní lékař v rámci své privátní praxe, ale dost často jsou na to, řekněme, specializované centra, které to onemocnění řeší komplexně. No a další částí je jazyk, což je velmi důležitý orgán, samozřejmě to všichni chápeme, že jazyk je velmi potřeba pro spoustu věcí. A nicméně pro nás je velmi důležitý z toho důvodu, že na něm je poznat spousta onemocnění jako, jako první příznak. Typicky jsou různé, různá poškození jazyka nebo, nebo onemocnění jazyka při třeba nedostatku, při anémii, čili při nedostatku třeba červených krvinek. A další jsou onemocnění jazyka při, při onemocnění hematoonkologických. To znamená, je spousta spousta onemocnění týkající se všeobecné medicíny, které se právě na jazyku projevují a je potřeba ten jazyk vždycky velmi pečlivě vyšetřit a zkontrolovat. Zde na tomto snímku tady vidíme úplně jiný případ. Tady se jedná o novorozené vymín... novorozeného jedince, novorozené miminko, které přinadazeně přítomný vlastně už prořezaný jeden zub, Střední řezák nebo nějaký nadpočetný zub, to je takzvaný natální nebo neonatální zub. A, to, a to miminko v podstatě po každé při kojení docházelo k tomu, že se o ten zub škrábalo, nebo prostě došlo k poraní toho jazyka, a tím chronickým vlastně drážením zde vznikl až takovýto vřet. To může mít velmi vážný dopad pro to miminko, protože jak samozřejmě ta bolest je pro něj nepříjemná a díky té bolesti vlastně i odmítá vlastně, e, kojení a, od, a nechce kojit, nechce, nechce překonat tu bolest. A samozřejmě druhý, další problém je to že, se to, že to je vstup infekce do těla a může vlastně to miminko dovést až do septického stavu. To se vždycky potřeba ten, to, ten kousek vlastně dásně vyšetřit a komu se nějaký zubek neprořezává dostáváme se čím dátně blíž k těm zubům, když jsme zubní lékaři, a to je dáseň. V podstatě, co se týče dásně, tak můžeme si všimnout, že tady máme také dva, dva, obrázky, na kterých každý jednoznačně vidí v podstatě rozdíl. Toto je krásná zdravá dáseň, která v podstatě znamená, že ta dáseň je růžová, v některých místech až taková doběla. Vidíme i takové drobné tečkování, to na tom snímku je není, ale kdybyste se podívali na své krásně vyčistěné zuby, jistě, tak tam takové drobné tečkování uvidíte. A co je typický je, že tato dáseň nebo tak, takhle dobře e, opečovávaná dáseň v podstatě nekrvácí. To znamená při jídle nebo při nějakém poraní při čištění zubů byste neměli nikdy pozorovat na kartáčku krev nebo nebo nikdy by neměla být žádná krev. <kly> Naopak, zde vidíte v podstatě na první pohled, to je, která se taková oteklá, hodně červená, prokrvácená, tady vidíte zbytky plaku, ne, tak ten pacient se o ty zuby nestará, zde vidíte vlastně zubní kaz, který dále komplikuje tu hygienu. A je mi celkem jasný, že to, když se na těchto pacienta podíváme, tak t už v podstatě takovým ostřejším pohledem způsobuje krvácení z těch dásní. A to je právě ten problém, že spousta pacientů předpokládá, že když jim krvácí dásně, tak si nějakým způsobem ublížili a přestanou to místo čistit, aby počkali, až se ho zahojí. A je to naprosto špatná, špatný postup, řekněme, protože naopak teda se znamená, když krvácí, že v tom mým okolí to pacient dlouhodobě čistí špatně a naopak je v tom místě potřeba přidat a tu hygienu provádět mnohem, mnohem pečlivější. No a konečně, jakožto zubní lékaři, se dostáváme k tomu našemu, tomu našemu tématu, a to jsou zuby nebo zubní tkáně. Tady na tom skenu v podstatě vidíte, to, je to, je to obrázek prvního horního první horní stoličky, ten rod říkám první horní molár, tak první horní stoličky. Toto bílé v podstatě je sklovina, to je ta nejtvrdší tkáň, kterou vůbec v těle máme a asi z 96% mineralizovaná, 97-8%, to znamená, je to dopravdy v podstatě čistý mineralizovaná tkáň. A následně vlastně toto žluté, to je dentin, ten tvoří takové jádro a to vlastně tu hlavní hmotu toho zubu, který je potažen vždycky tenkou vrstvičkou cementu, která není moc vidět, ani třeba na rengenech není vidět, protože tak tenoučka je splývá s okolníma strukturama. A to červený uvnitř, tak to je vlastně zubní dřeň nebo nerv takzvaně pro většinu pacientů. A to je právě ta věc, která bolí při kazu nebo bolí při nějakým, při nějakým ošetření. Když se podíváte, po celé, tak největší část té dřeně je v té korunkové části, nicméně každá zubní dřeň, každá ta tkáň musí komunikovat skrz kořenový kanálek s periodonciem, s tím tkání okolo zubů. A vlastně tudy tím, tím malým otvorem do toho vnikají vlastně do té, do té dřeně cévy, které vlastně tu zubní dřen zásobí vlastně jak živinami, tak, tak kyslíkem, aby nedošlo ke od odumrtí. <kly> No a poslední, to je takový zub, taková, ex, co někdy nám i příroda vyvede a jak může někdy vlastně zub mít extrémní anatomii a může vypadat, tak vidíte, že prostě tohleto, to tak, tak třeba takto zakřivený zub třeba extrahovat z kosti, když si představíte, že tady všude v podstatě je kostní tkáň, která ten zub drží uvnitř, tak je téměř nereálné. To znamená, tady pro tento lékař, který extrahoval tento zub, byl velmi, velmi šikovný, že někde nějaký kousek neulomil a nenechal ho, nenech, nenech, neponechal ho vlastně v té extrační ráně. A dostáváme se vlastně, tedy, jak jsem říkal, jak jsem uh, na začátek uváděl k těm jednotlivým lékařům naší kliniky a k jednotlivým projektům, kterým se věnují nebo v minulosti věnovali, aby jsme vlastně podchytili vlastně celou, celou ty vědecký potenciál naší kliniky a trošku jsme si přibližili, na čem pracujeme. Uh, já když jsem dělal tu přednášku, tak bylo krásně, že si vlastně uvědomil to, že doopravdy naprostá většina toho výzkumu se vůbec netýká zubů, ale všeho okolo. To znamená, že opravdu za, jako řešíme spoustu, spoustu věcí, které jsou v okolí těch zubů nebo úplně mimo zuby a stejně považujeme za velmi důležité a ten dopad toho výzkumu tam jistě je. Tak první dvojice, lékařů, to jsou lékařky z našeho oddělení dětského oddělení, to znamená lékařky věnující se pacientům dětského věku, docentka doktorka Romana Koberová Ivančáková a doktorka Flora Kováčová. Tady si všimněte, že MDDR, to znamená jedná se o, o, mladou lékařku, končící, já myslím, že ta Flora končí někdy 2014, 15, 16 možná, tak, tak nějak bych to typoval plus minus. <kly> a tato dvojice se dlouhodobě, nebo paní docenka Koberová díl, doktorka Kováčová kratší dobu samozřejmě, se věnují dětským pacientům, a zejména teda preventivní péči, to znamená vz, prevenci vzniku zubního kazu a vlivu různých faktorů na vznik zubního kazu. Třeba toho, jak, jak má, jaký vliv má kazivost nebo množství zubních kazů a výplní rodičů na Stat, na statisticky na množství vlastně zubní kazů a výplní u dětí, jestli, prostě se, jestli tam je nějaký stav, kdy, kdy rodič, který se o své zuby třeba primárně nestará, tak se nestará ani o ty dětské zuby, nebo naopak, a co všechno to může ovlivňovat. Uh, Věnovat se taky léčbě zubního kazu pomocí ozonu, v podstatě, kdy máte generátor ozonu, který, který v podstatě po exkavaci, po odstranění zubního kazu vlastně tu kavitu ještě vydezinfikujete tím ozonem, tam ty výsledky jsou velmi dobré, takže to, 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 to se ukázalo, jako, že to je funkční a použitelný mechanismus. Uh, v posledních několika pracech nebo letech se věnují hlavně tedy rizikovým faktorům vzniku zubního kazu u dětí s velmi nízkou porodní hmotností a v současné době sledují 102 dětí, už mají jednu práci po pěti letech, ale teďka myslím, že ta práce stará myslím, že to už nějakou, nějaké roky je stará práce, to znamená, teďka ty děti mají nějakých, nějakých 8 let ve sledování, 7-8 let a e, v podstatě se ukázalo, že e, děti s nízkou porodní hmotností musí být dlouhodobě sledovaný e, a to z toho důvodu, že v podstatě u nich dochází e, k různým poruchám vývoje tvrdých zubní tkání a zubů a my jako zubní lékaři samozřejmě na to musí nějakým způsobem včas reagovat. <coughs> takže když se podíváte třeba, takže typický je, že těch prořezaných zubů je méně, to jsou tam poruchy prořezávání zubů a musíme nějakým, nějakým způsobem adekvátně zasáhnout, například třeba pomocí ortodonce, musíme pomoct tomu zubu prořezat. Uh, Opěju se u nich deformity patra, většinou to patro je takové hodně vysoké, klenuté takzvaně. Uh, mají velmi často nějaké cystick, cystické útvary, to znamená takové vlastně jako dutinky někde v měkkých tkáních, například v vertech, ve sliznici. Uh, a vy to, co se týká té tý stomatologie, tak velmi často mají poškozený vývoj skloviny ve smyslu hypoplázy, to znamená, ta sklovina se vyvíjí nedostatečné množství. A to je krásně třeba na tomto zubu. Zde vidíte vlastně první stálý molár, který je vyvinut, sice tady nějaké poruchy asi minerace možná jsou, je to takový zašloutlou barvu, což ještě ne, nemusí, nemusí zubní asi, je to prostě jenom defekt té skloviny, ale zde víte, že evidentně prostě část té skloviny úplně chybí, došlo vlastně k tomu, že se vůbec nevyvinula, nebo ten, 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 ten orgán, respektive ta tkáň, která, sklovin, která, sklovinu, vytváří v průběhu jasně, vývoje, tak byl nějakým způsobem poškozený, poškozená a došlo k tomu, že ten zub vlastně tak, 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 tak to vlastně nehezký, ale, což dobře nehezký může být, ale pro nás hlavní problém je v tom, že samozřejmě je mnohem náchylnější ke vzniku zubního kazu. E, v poslední e, své práci nebo zaměřují na sledování hladiny stresových hormonů při stomatickém ošetření u pacientů. A já myslím, že asi tady je zjevné, že hladina stresových hormonů při stomatickém ošetření bude stoupat a nemyslím si, že pouze u dětských pacientů. Nicméně, oni, nicméně to sledování je myšleno tak, sledujeme to, jak třeba reagují pacienti, těžší pacienti při standardním ošetření nebo při ošetření, kdy jsou tlumeny nějakým léčivem nebo při inhalačně rajským plynem nebo jsou nějaké analogosedaci, to jsou přitlumený tak, takže vlastně by neměli vnímat tu realitu a já trošku s nadsázkou přidunávám ten stav někde jako k takový hluboký opilosti uh, a v podstatě ty se jako podobně chovají a, dá se, a dá, a vlastně sledujeme, jestli tohle to nějakým způsobem ovlivňuje to jejich vnímání ty situace. Když pomůžu tak fakt, že se to nás, to nás se většinou nepamatují. Dalším Lékařem je přednost stomatické kliniky, docent doktor Radovan Slezák, který se v průběhu své kariéry věnoval velkému množství různých výzkumných projektů. Nicméně tím posledním, který dělal, je výzkum tzv. ptalocianinů, což jsou sloučeniny, které pod určitým pod, urči, pod světlem určité vlnové délky produkují tzv. synkletový kyslík, což je uh, látka, která vám vlastně umožňuje uh, dezinfikovat, v podstatě skoro sterilizovat řekněme, uh, určitý, určitou oblast, kde ten talocinianin je a působí. Jenom tak pro, uh, pro uh, dokreslení. Uh, Talocinianiny jsou vždycky modré nevím proč, nejsem chemik, ale jsou v podstatě vždycky, jsou vždycky modré. A je to jeden z důvodů, proč v podstatě jsou modré bazény, protože tam dochází k tomu, že tam dochází k mírné produkci vlastně těch singletových kyslíků a dochází tam částečně dezinfekci a pomáhá nám to vlastně odstranit, odstranit i vlastně tu eventuální uh, řasu z, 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 vody, ve které se koupeme. Bylo uh, to velmi, byla to dlouhletá spolupráce, pětiletá spolupráce s Ústavem organické chemie v Rybitví a řadou dalších klinik vlastně, nebo kateder v rámci fakulty nemocnice a lékařské fakulty. A v rámci toho výzkumu bylo vlastně syntetizováno 16 nových sloučení, které vlastně tento efekt měli. Byl prokázán jejich efekt na dezinfekci, byla vlastně testována i cytotoxicita nebo fotocytoxicita těch, těchto látek pro nádorové buňky a nenádorové buňky. A bylo prokázáno, že to všechno funguje. A v tuto chvíli v podstatě tento výzkum je patentován a čeká se na, na, na tzv. komercializaci, to znamená převedení vlastně do, klinické, do klinické praxe a vlastně na, ně, na někoho, nějakou větší firmu, která by to byla ochotná vyrábět a uvést na trh. Další lékařkou je doktorka Vladimíra Radochová, což je lékařka, vedoucí lékařka oddělení parodontologie. A její disertační práce, čili práce dělaná během PHD studia, se věnovala orálnímu, onemocnění, které se nazývá orální lichem plánus, což je v podstatě onemocnění, které má i svoji kožní variantu, nicméně ta ústní varianta nebo ta, ta orální varianta je velmi častá a velmi často je to buď jediný příznak, anebo, nebo první projev toho, i toho celkového onemocnění nebo toho kožního onemocnění. Uh, v principu se dá říct, že když, se, když máte pacienta, který má orální lichem plánus, tak vlastně nejčastěji má takovou tu vlastně retikulu, takovou síťovitou vlastně síťovité bělavé čárky někde na sliznici, může to mít na, na, spodně spodní jazyka, na, na spodní ústní nebo na tvářích, na celé tváře, nebývá to na a na, na dásních to nebývá. A uh, v podstatě toto onemocnění je velmi uh, nepříjemné v tom, že Není moc dobře léčitelné, a na druhou stranu, naštěstí, naprostá většina pacientů nemá žádné subjektivní obtíže. To znamená, víme, že to onemocnění mají, sledujeme je, ale většinou to nehrozí žádné další komplikace. A v posledních, v posledních několika málo letech se paní doktorka věnuje stavu <coughs> paradontů, to znamená vlastně toho. Aparát, toho zavěsného aparátu vlastně kolem zubu, to znamená, to, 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 to znamená dásní, periodální uh, periodontální vazum, který drží zub u kosti a kostní, kosti jako takové. Uh, a tomu, jestli, když je to ve špatném stavu, to znamená, že si nečistí dobře zuby a je tam velké množství toho plaku zubního, tak jestli to má vliv na uh, předčasný porod u těhotný, u těhotných žen. Uh, bylo ve spolupráci, samozřejmě je to tohoto všechno ve spolupráci s ginekologickou klinikou, respektive ginekologická klinika je jedním z těch, z těch hlavních vlastně držitelů tohoto toho projektu a my, my vlastně jsme k tomu přizvaný, tak bylo zjištěno, že ženy, které v podstatě mají, mají špatnou orální hygienu, tak u nich hrozí častěji předčasné porušení plodových obalů a předčasný porod a navíc bylo zjištěno, že v rámci Plodové vody mají zvýšený obsah různých látek, které jsou známkou zánětu v těle. To znamená, i tohle je velmi důležitý, protože špatná orální hygiena v, může víc k problémům vlastně v těhotenství, ve smyslu udržení těhotenství. A samozřejmě pak najednou na se nám vyskytuje ten problém nebo ta otázka, uh, a naštěstí naše republika to má zavedený, že každá těhotná žena by měla, nastup, měla projít tle, vyšetření u zubního lékaře, ale tady jdu to že by to mělo být v tom prvním trimestru, to znamená na začátku. Takový ten takový 14 dní před porodem už to opravdu jako žádný zásadní význam nemá. <těk> Kolegou doktorky Radochový na oddělení parodontologie je doktor Šembera, který teďka je zapsán v doktorském studijním programu a studuje ten, aby získal titul PHD. A ten se věnuje v podstatě vlivu orálního zdraví, to znamená opět vlivu stavu toho parodontu a hygieny dutiny ústní na... Uh, na výskyt onemocnění sliznic u pacientů, který podstupují hemato terapii, to znamená, který podstupují transplantaci kostní dřeně a tam je o to, byť se to zdá jako pro ty pacienty jako minoritní problém v tu chvilku, protože samozřejmě to, to o jejich základní onemocnění je výrazně vážnější než než nějaký, nějaký vřídek na jazyku nebo na sliznici, rutinní ústní, tak se ale musí uvědomit, že Uh, tento vřet, nebo tak, tak, taková to léze, je proto pacienta strašně bolestivá a výrazně může komplikovat i příjem potravy a tekutin. To znamená, ten pacient opravdu trpí bolestí kvůli tomu z tomu a samozřejmě ten nedostatečná výživa nebo nedostatečný příjem tekutin může víc i ke zhoršení toho základního nebo toho obrazu toho pacienta a může to mít i vážnější následky, že proto vlastně je potřeba i tyto, vlastně, ty, tyto stavy a tyto, pro, tyto Řekněme, konsekvence uh, studovat a zjišťovat, jaké tam jsou vazby navzájem. Naším <kly> členem našeho týmu je doktor Kapitán, což je vedoucí uh, záchovné oddělení, to znamená, je to lékař, který se specializuje na uh, prevenci, uh, zhotování výplní a ošetřování kořenových kanálků. Jeho disertační práce byla dělána na téma kofrdám, což je vlastně taková to zelená blána, teda ona je různobarevná, na tomto obrázku je zrovna zelená, zelenou modrá, možná by se dalo říct. A když si vlastně všimnete, tak je to blána, která se nasadí na jednotlivé zuby, na více či méně zubů, kvůli to, kolik ten lékař ošetřuje. A pro nás je to vlastně taková operační rouška. Nám to vlastně izoluje to naše pole a je to pro nás strašně komfortní pro lékaře. Já si v podstatě nedokážu moc představit, že bych dělal jakýkoliv ošetření nějaký větší u pacienta bez této, bez této pomůcky. A v podstatě to je naprostý standard pro nás, pro prostě všechny lékaře, kteří na naší klinice dělají právě tu, tu konzervační stomatologii. A Nejčastější výmluva lékařů na to, že tento plán nepoužívají, že to, že, že to, pro pacienty není přínosné a že to pacienti nechtějí, že to vnímají negativně. A pan doktor kapitán teda ve své, ve své práci měřil na tohle z toho a zjistil, dal dotazník do 150 pacientů a zjistil, že 77% z nich to vnímá jako komfortnější ošetření, no to je logické, protože ten pacient, tomu pacientovi nic neteče dopustit. to, takový to, takový to taková ta plná pusa vody při vrtání je záhy úplně pryč a prostě pacient se netopí. Nepoužíváme waterboarding a další výslechové metody různých agentů. A 88% pacientů dokonce preferuje ošetření pod, tě, pod, to, pod, vlastně pod touto pomůckou, a samozřejmě ten rozdíl 11 je tím, že těch 11 sice to třeba nepomůže za lepší, ale chápe, že ta práce pro nás je kvalitní, a tudíž i ta odvedená práce na konci je kvalitnější, a ta její životnost a funkčnost je prostě lepší pro toho pacienta. Takže i přesto, že to třeba nepomůže za výšší komfort, tak je jim jasný, že ten krátký diskomfort je pro ně přínosem, protože ta práce na konci je kvalitnější. Bohužel to se ukázalo, že v České republice z pohledu zubních lékařů, <coughs> tak ze 414 lékařů pouze 8% užívá kofredam běžně a 22% ho užívá občas. Já osobně bych to viděl tak, že by to mělo být tak třeba 80, a 10 a zbylých 10 bych řekl, že to jsou chirurgové, kteří kofra nepotřebují, protože pouze, pouze extrahují a neošetřují jako ve smyslu záchovné stomatologie. Ale toto procento je pro mě děsivé, takže to, to, to bylo velmi, velmi překvapující a nemile překvapující zjištění. Uh, <hýk> Dalším projektem, který mu se doktor kapitán věnuje, je tzv. spinal mouse, což znamená to je, ošetření, to je vyšetření, vlastně páteře, který nám ukazuje, jak v průběhu let dochází ke změnu, ke změně vlastně na svalech a páteři vlastně u zubních lékařů, díky tomu, že jsou neustále v nějaké vynucené poloze. Zubní lékař, když se kouknete vlastně na to, jak ošetřuje, tak většinu času je nějakým způsobem zkroucen trošku, trošku nějaký nepřirozený poloze a samozřejmě to má určitý dopad i na jeho vlastně funkčnost a na jeho obtíže, vlastně co se týče bolestí zad, hlavy, svalů. Ideální pro nás samozřejmě v tuto chluku použít třeba operační mikroskop, to znamená, že, že lékař sedí, sedí naprosto rovně, a kouká do mikroskopu a přes ten mikroskop kouká na operační pole a ten mikroskop prostě nenechá uhnout stranou. Musí se jet a musí do něj koukat, to znamená, to je pro nás velmi výhodné. <coughs> A poslední část, které se doktor kapitán věnuje v rámci svého výzkumu, je vlastně zpětné hodnocení výuky studenta. To znamená, on zjišťuje v podstatě, jak jsou studenti naší, naš, naší klinice spokojení s výukou, jak se cítí tou výukou být připraveni na výkon povolání zubního lékaře a jak se cítí, řekněme, sebejistí při tom ošetřování. <kly> Dalším lékařem je doktor Tuček, což je náš maxilofaciální chirurg, je to vedoucí oddělení maxilofaciální chirurgie, to je to lékař, který dělá takovou tu dobrý velkou operativu ve smyslu operace kostí, nádoru a tak dále. A ten se ve své práci zaměřil na brachyterapii, což je takové což by se opřel jako lokální ozařování. A v podstatě funguje tak, že v celkové anestezi se do oblasti toho nádoru nebo místa, kde ten nádor byl lokalizován, zavedou vlastně takovéto plastové trubičky a následně se vlastně jima v různých cyklech, v různých schématech protahují tou trubičkou vlastně tak drátky, u v nich je komůrka a v té komůrce nějaký zářící, nějaký zrno, které vyzařuje ionizující záření. <coughs> Obrovskou výhodou toho je právě to, že to je velmi, velmi uh, intenzivně působící v té oblasti, ve které my chceme. Potom, když si kouknete na takové uh, zakreslení uh, ozářených tkání při případě zevního ozařování a případě vlastně tý, br, té brachyterapie, tak zjistíte, že Ozářená je velká část obličeje, kostí, sliznice, sliné žlásy, jazyk. A to všechno má své negativní dopady. E, Suchospůjdusně ústní, poškození těch sliznic, bolestivost těch sliznic, e, zvýšený výskyt zubního kazu, e, může tam docházet vlastně k infekci vlastně v kosti, která se nehojí. A je to velmi, velmi, velmi komplikovaná situace následně. Na druhou stranu, když se použijí tyto vodiče, a ta brachyterapie, tak to, lokální, tak to ozáření je v podstatě je omezení čistě na tu oblast, kde ty, kde, ty, kde ty zářiče jsou, je to velmi intenzivní záření v tom daném místě, a z toho důvodu vlastně je to preferovaný. A mělo by to být by by by, doplněk k té chirurgické terapii, jakožto prevence vlastně znovu objevení toho onemocnění. <kly> Další naší malou lékařkou, která se věnuje, věnuje vědě, respektive začala s tím v září, je doktorka Kunderová, která v podstatě se snaží vyřešit problém onemocnění čelistních dutin. Já si, když to vlastně na tomto obrázku, bych to přiblížil. Toto je obrázek CT scan pacienta, kdy vlastně vidíte zuby horní čelisti, tady je to místě jednostní přepážka, oči. A toto tento černý, vlastně tato černá dutina, to je právě ta čelistní dutina. A velmi často se stane, že ta dutina je zanícená, ať už z důvodu infekce vlastně pocházející z osu, jako v rámci, v rámci řekněme, orlo oboru, anebo ať už, nebo ten zdroj infekce je umrtvený nevitální zub, který vlastně někde je někde v blíz, těsné blízkosti té sliznice a dráždí vlastně a ta infekce, prochá, vlastně je, je, ten zub je zdrojem té infekce. V dnešní době, pokud tohle to chceme řešit, tak jedinou, takovou jedinou možností je udělat takový velký řez v podstatě ve, ve tváři toho pacienta nebo na toho pacienta. Z tomto místě někde prolomit tu kost a tu sliznici, která je vlastně zadní a slušná, vyškrábat nás než zašít a počkat vlastně, až se tam hojí nová sliznice a doufáme, že všechno je v pořádku. Paní doktorka Kunderová podstatě se snaží na zvířecí modelu ověřit to, že by to šlo udělat i bez takto agresivního výkonu. A v tuto fázi jsme řekněme, v situaci, kdy si ověřujeme, jak správně udělat ten takzvaný model, to znamená, jak správně vytvořit situaci, která je podobná uh, vlastně situaci ty je z toho zánětu. A když si porovnáte tyto snímky, v je, toto je s tím, jak na králíkovi, nebo jak na králíkovi, tak zjistíme, že v tomto místě v máme zdravého králíka. Vidíme, že ty čelistní dutiny, což vlastně jsou tyhle ty dutinky, jsou krásně černé, to znamená vzdušné a není žádný zánět. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy jsme vlastně provedli tu operaci, tak jsme byli schopni uh, pak vlastně pomocí aplikace i materiál vlastně do té dutiny zvýraznit, že vlastně dochází kde, zde vlastně k tomu, že, ten, že ta, že ta dutina je zaplněná, uh, je tam vlastně, je, jsou, jsou, tam ty známky toho zánětu a je to pro nás dobrý model pro to, aby se pokračovalo vlastně v tom dalším výzkumu. To znamená, naší snahou v tuto je najít nějaký postup, který by zabránil nebo řekjeme, umožnil nám nevyužít toho agresivního chirurgického přístupu a řekněme nějakým způsobem to lokálně zvojit, použít nějaké nějaký, lokální léky, které by nám pomohly tento zánět odeznít, odeznít tohoto zánětu. Další lékařkou je doktorka Vavřičková, která je vedoucí jednoho z našich protetických oddělení. Máme to oddělení dvě. A paní doktorka vlastně v minulosti v rámci svého doktorského studia se věnovala protetickým materiálům a zjišťovala v podstatě, co se děje s kobem nebo s keramikou, v případě, že se dá vložit do ústní a neustále omývaná slinou. A zjistila, že jak z keramiky, tak z kovu dochází vlastně k uvolňování některých jontů. V naprostý případ, většině případů tyto jonty nijak neubližují, nicméně jsou i takové, které v vyšší koncentraci, kterou do už ústí úplně nedosáhneme, nicméně jsou i takové, které vlastně můžou působit toxicky a můžou způsobit lokální odezvu, třeba sliznice vlastně v těsném kontaktu s, to, s, tím materiálem. A ten ten výzkum tuhle chvilku pomalního troka ukončila a dále si věnuje uh, Dále se věnuje uh, t, další vlastně části stomatologie, která dnešní době je hodně jako řekněme tím světem stomatologickým uh, hýbe takzvaně a to je takzvaná digitalizace ve stomatologii, to znamená je to převádění vlastně toho, uh, situace vlutně ústní do nějakého virtuálního modelu a to se dělá buď tak, že, vezme, že uděláme standardní otisk, a pomocí vlastně odlitku a pak skeneru vlastně si tu situaci přeneseme do počítače. <kly> a nebo v lepším případě, a to je to, co paní Otoka na tom začíná, začíná pracovat, uh, vlastně máme tenhle ten skener v menší formě a vlastně už přímo nutně ústní toho pacienta vlastně ty, ty, zuby si oskenujeme a takhle krásně tam potom zobrazí v podstatě ten model, model počítači a laborant už je schopen si tu práci dělat vlastně všechno virtuálně a následně buď třeba ten model nebo tu práci si vytisknout, anebo si to poslat do uh, takzvané frésky, tak CNC stroje, který nám vyfrézuje tu práci naprosto přesně a můžeme vlastně tu práci použít přímo na pacient, přímo pacientovi v ústní a třeba zhotovit tím velmi přesný můstek. Výhoda tady toho je, že to je opravdu velmi přesné. To jsou, to jsou setiny mikrometrů, o kterých se tak jako mluvíme. To znamená, ta přesnost tam je neuvěřitelná. <kly> Dalším lékařem je profesor doktor Antonín Čimůnek, což je vedoucí lékař našeho implantologického oddělení. A v podstatě, protože to je lékař, který, řekněme, byl byl to jedni, jeden z prvních lékařů, který v rámci České republiky, řekněme, začal s implantáty Ta a je ve velmi úzké spolupráci s českou firmou, která implantáty vyrábí, tak ten se zajímá zejména o takzvaný makro a mikrodesign dentálních implantátů. To znamená, řeší to, jestli je lepší implantát, který je konický, nebo do špičky, nebo válcový a prostě řeší, řeší se stoupavost vlastně těch vrutů nebo vřitů, vlastně, aby jsme zjistili, co je ideální pro toho pacienta a pro to hojení. A pak samozřejmě i ta mikroskopická úprava, to znamená, jestli je lepší, když ten implantát je kompletně hladký, což není výhodné. Nebo má na sebe takové to porozity, které jsou vyleptané, a nebo je tak tady tohle, to mě, to přijde jako, jako když je chlupatý ten implantát, ale to není, to nejsou pro prostě nás chlupy, to jsou opravdu velmi malé, velmi malé defekty, by se říct, nebo, nebo, porozity v titanové struktuře. To znamená, je to opravdu jako vyleptané v kovu a obecně se ukazuje, že čím menší ty dírky jsou, tím lepší, protože tím hloubše schopná ta kost nově tvořená pro toho implantátu a tím líp se s ním s tím implantátem spojí. Jeho kolegyní, doktorka Kopecká, která taky pracuje na implantologickém oddělení, a ta se spíše než těm implantátům, protože její původně se věnovala tomu, jestli je vhodné ty implantáty mít se, pouze titanové, to znamená i ten povrch, který je v kontaktu s, tutinou, s tou kostí je titanový, anebo jestli je lepší povle, povlík, povl, takzvaně povléknout nebo na ně nanést nějaký další materiál, například hydroxyapatit. Ukázalo se, že tohle to není úplně ideální cesta. Ne, no, ukázalo to i ostatní studie v rámci vlastně světové, světové literatury. To znamená, toto se upustilo. No a v současnosti paní doktorka spíš pracuje na materiály, které se používají pro augmentaci, to znamená pro zvýšení takzvané nabídky kosti. To znamená, pokud někde je málo kosti pro implantaci, tak paní doktorka vlastně řeší, jak tam tu kost dodělat, tak aby v podstatě došlo, došlo vlastně k tomu, že tam je možné zavést následně implantát. A dostáváme se poslední skupině, to, to je skupina, kterou teda, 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 tak hrdě nazýváme, že to jsou moje děti, uh, protože to je skupina, která dělá, teda nějakým způsobem pokračuje v mém výzkumu a já začnu, začnu, začnu sebou. Uh, já jsem vlastně dělal doktorskou studijní práci i vlastně habitační práci uh, na kmenových buňkách zubní dřeně, začal jsem v roce 2005 a v tu dobu v podstatě to byl velmi nový nový, nový typ kmenových buněk, to znamená byly to buňky, které byly známy od roku 2000 a v podstatě v té době se celosvětové, řekněme, jestli, byly tři nebo čtyři pracoviště, které se, které se, na, te, na, na, na výzkum těch to podívat, tak, to, tak, to je hodně. A bylo potřeba v stanovit úplně, úplně, od základu, co to vlastně tak jmenová buňka zubní dřeně je, jak se k ní správně dostat, kolik vlastně například zubní dřeň, což je tohle, z toho, to je vlastně tam měkká tkání uvnitř zubu, tak tam těch buňek je kolem 50. To znamená, bylo potřeba vlastně charakterizovat ty buňky, být schopný izolovat. A vlastně všechny ty protokoly jsme s mým kolegou, s Soukupem, který histologii vlastně vyvíjeli, optimalizovali a nějakým způsobem jsme vlastně na tom, na tom bádali, co se s tím dá dělat potom dál. <coughs> a v tom právě pokračují ty, ty, ty další mí kolegové, který, který budou mít za chvilku. A další vlastně mojí, mojí skupinou výzkumu, kterou se zabývám, je kyselina v dutně ústní nebo v léčbě, nebo dutně ústní. V současné době jsme vyvinuli s jednou soukromou práv... firmou vlastně preparát, který e, se používá k léčbě suchého lůžka, takzvané to znamená, ta ta bolest, taková ta komplikace po extrakci nejčastěji dolního třetího moláru, objev se v obrovském procentu případů, některé studie uvádějí i třeba 60-70%. A v podstatě jsme vyvinuli preparát, který je plně rozpustný, je zcela bezpečný pro toho pacienta, protože je tvořen z kyseliny a velmi rychle tu bolest vlastně teda uklidní vlastně zvíte, vlastně, jak ty pacienti popisovali, toto je každý den, toto je vlastně ta nejintenzivnější bolest, kterou si jste schopni představit, toto je vlastně, že pacient je bez bolesti. A velmi rychle uh, došlo k tomu, že vlastně během několika málo dnů ta bolest klesla pod vlastně takzvanou hladinu 20, což už se bere v obecně jako vyřešený problém, protože ta, 20, ta bolest 20 se bere jako mírná a pro pacienta nezatěžující. No a můj poslední počin, Uh, v podstatě uh, je to ani, není, to ani není výzkum, to řekněme spíš ověření funkčnosti a návrhu. Tak jsme v rámci své spolupráce s Centrem pro transfer biotechnologií, uh, fakultní nemocnice uh, připravili v podstatě nástroj, který je určen pro odstranění fra zalomených fragmentů z kořenového kanálku. Když tam vlastně lékař ošetřuje a dojde k, k komplikaci sám část toho nástroje, tady ošetřuje ten kanálek zlomí, tak by se správně nějakým způsobem vytáhnout. A toto v podstatě v současné době je opět patentované, to znamená, je to jeden z našich patentů. Uh, tak a dostáváme se zpátky k kvinovým buňkám. Jedním z těch lékařů, který se věnují kvinovým buňkám na naší klinice, je doktorka Suchánková. Jenom abych odhalil tu souhru, souhru men, tak je to moje manželka. A v podstatě jejím úkolem, Uh, bylo odstranit, nebo jim úkolem je stále odstranit fetální telací sérum, což je vlastně látka, která se získává ze zvířat, když by neměla být používaná v kultivaci buněk, které chceme použít v lidské medicíně, je to, je to špatně z principu, tak se snaží vlastně to, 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 tento, tento, suplement vlastně odstranit z toho kultivačního média. Původně se jí povedlo vlastně z 10% se snížit na 2%, nicméně pak jsme se zastavili a už to dál nešlo, to neustále tam něco potřebujeme z tohle z toho. A v současné době v podstatě studujeme možnost, tento suplement nebo tentu, tuto, tuto složku kultivačního média nahradit nějakým derivátem lidské krve. To znamená, v tuto chvilku pracujeme hodně na takzvané krevní plazně, bohaté na krevní destičky. No a co se týče dalšího jejího velkého, po, po, velkého úspěchu, tak je uh, fakt, že izolovala kmenové buňky ze zubní dřeně natálních zubů. To znamená, to jsou ty zuby, které jsou přítomny při narození miminka a v tuto tu chvilku v podstatě jsme druhý pracoviště celosvětové, který má tuto linii kvenových buněk a může s ní pracovat a studujeme to znamená, to je. To to je, velmi unikátní linie a, já jsem, a je, to, je to, velmi, velmi krásný s těmito buňkami pracovat, protože se chová úplně jak než, než normálně kvenové buňky se chovají. Tak a jdeme k dalšímu, to je doktorka Pelbauerová. Uh, toto je v uh, podstatě lékař, to je, to je úplně čerstvě, lékař, která, ukončila své doktorská studia, uh, ukončila je v září a své, a své, PHD studium v podstatě uh, dělala na kriokonzeraci konek buně, to znamená na na zmražení kmenových buněk a na výzkumu tohoto toto zmražení po nějakou dobu udělá s kmenovými buňkami. Její výzkum byl vlastně rozdělen na čas 0, čas 6 měsíců a čas 12 měsíců. To znamená, v tuto chvilku víme, že po 12 měsících při teplotě v tekutém dusíku nebo v hluboko zmražené při nějakých 80 stupních Celsia, ty kmenové buňky si uchovávají všechny své vlastnosti kmenových buněk a je tedy možné nějakým způsobem dlouhodobě skladovat. Je co je ten, tak, tak jeden z těch kroků, který je potřeba ověřit předtím, než řekneme ano, má smysl uchovat konové buňky pro pacienta pro budoucí použití. No a v rámci tohoto experimentu v podstatě na problém, který se nazývá DMSO, což je dimethyl sulfoxid, což je látka, která vlastně ty buňky chrání proti tomu, aby to zmražení je, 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 zlikvidovalo, aby během toho zmražení popraskali nebo došlo k nějakým nezvratným změnám, které vlastně povedou k tomu, že po rozmražení všechny, všechny mrtvé. A standardně, jenže problém je v tom, že i to samotný, samotný toto, tento materiál je toxický pro buňky a hlavně je toxický i pro pacienta. To znamená, pokud vlastně používáte tu pacientovi buňky, které jsou ošetřené tímto, tímto materiálem, touto látkou, tak je možné, že vyvoláte negativní reakci i v rámci léčby toho pacienta, což není samozřejmě žádoucí. A v současné době v podstatě uh, standardně se používá 10%. A opět paní Turka vlastně díky tomu, že do média přidala jinou složku, ještě další, o které v současné chvilku nesmí mluvit, protože jsme všichni vázaní smlouvu uh, smlouvou o mlčenlivosti a nesmí to prozrazovat, ale nicméně přidala tam další složku do toho kultivačního média, tak se vlastně povedlo dosáhnout toho, že ty kmené buňky sice po rozmražení, <coughs> jich je všech stejně i hned, Nicméně týden po... Týden v kultivaci vidíte, že ty buňky, které vlastně jsou i v 5 nebo v 3% DMSO plus ta složka, mají výrazně vyšší proliferaci a tudíž oni se vlastně z toho zmražení jsou schopni mnohem rychleji probudit a mnohem rychleji začít fungovat a plnit nám tu funkci té kmenové buňky. To je to strašně důležité pro tento výzkum a vlastně zde se ukazuje, že úplně nejvýhodnější je právě pouze ty 3% s tou látkou a ty buňky vlastně nejvíce proliferují a jsou vlastně nejchilejší a velmi dobře se s ním pak pracuje. A posledním lékařem, o kterým bych trošku víc mluvil, je doktor Schmidt, což je lékař, který vlastně doufám, doufám, v příštím roce ukončí své PHD studium. A tento lékař studuje vliv hyaluronové kyseliny na kmené buňky zubní dřeně. A ten důvod, proč jsme si toto téma zvolili, to, že hyaluronová kyselina je jeden, řekněme, jedna z možností, nebo jedna, jedna, z látek, ze kterých se dá vytvořit tzv. scaffold. Scaffold v angličtině znamená lešení a v podstatě znamená to, že vytvoříte nějakou strukturu, kterou umožníte, kterou dáte k těm buňkám, jako nabídnete a ty buňky porostou a vlastně vy tím určíte, do jakého tvaru a do, do čeho by se vlastně měly do budoucna vlastně stát. A je to takový třeba scaffold ucha, Jo, to znamená, vidíte, vlastně, tady máte nějaký zvukovod, boltec, a v podstatě, kdybyste vlastně osadili ten atenské folklorový buňky a správně je stimulovali, tak by vám teoreticky mělo vyrůst nový ucho. To je samozřejmě hodně daleká budoucnost, ale když to řeknu tak, jako ve skraci, tak to funguje takhle. A pan doktor v podstatě ověřil, že ta hyaluronová kyselina, když je to ten řetězec, té jernový kyseliny je dlouhý, to znamená, v podstatě je to takové, to je opravdu jako velmi, velmi uh, velká molekula tak tam žádný vliv není. Nicméně během toho v podstatě, jak se, ta, jak se ten scaffold postupně rozpadá, dochází tam vlastně ke vzniku nějakých drobnějších fragmentů, tak tyto fragmenty už zase na druhou stranu na ty, ty k buňky subjektivně vliv mají a my vlastně zjišťujeme, jestli ten vliv je pozitivní negativní, anebo jestli se je ale nevadí nám. A to je strašně důležité pro budoucnost vlastně toho scaffoldingu z tohoto materiálu, protože každá hyronová kyselina v těle zmizí tím, že se rozpadne na tyhle drobné fragmenty a tím pádem zmizí vlastně časem i ten scaffold. Tady ještě několik lékařů, kteří v na scénách naší klinice pracují a jejich výzkum jenom, řeknu takhle, jenom takhle vypíšu a to z toho důvodu, že buď s ním nejsem dostatečně dobře obeznámen, abych ho jakýmkoliv způsobem nějak komentoval a nebo vlastně se svůj, je svůj výzkum začínají, tudíž ještě nemají žádné výsledky a pracují s nějakou teorií, kterou teďka ověřují. No a když to tak nějak schrnu, tak co se týče řekněme toho, zubního lékařství, tak co se u nás hodně vyvíjí, nebo co je také jako ve světě hodně trendy, takzvaně je právě ta digitalizace vlastně pro té stomatologické stomatologie, to znamená snaha přenést ty modely do virtuální reality a pracovat s nimi v rámci virtuální reality a modelovat to všechno v počítači, což je samozřejmě, protože, protože to pak ta modelace je velmi přesná a ten laborant to opravdu je schop, a tomu laborantu i tu práci ulehčuje, a uh, druhá část je samozřejmě vlastně podle toho modelu, který já vytvořím v, v, tom, v tom 3D softwaru nebo v tom, v tom virtuální realitě, tak uh, podle toho vlastně vyfré, vyfrézovat nebo vy, vy, vytvořit, tu práci protetickou, kterou následně použijeme vlastně u toho pacienta a fixujeme například korunku nebo můstek nebo nějakou další jinou práci. Samozřejmě dochází neustále k vývoji materiálů, ať už vlastně v dnešní době hlavně vládnou kovové ve sletiny ve titanů, chromkobaltů a popřeje priskyřice metylmetakrátu standardního a nebo v rámci keramiky zirkonium, nejčastěji, asi se většinou používá, bych řekl. Samozřejmě snažíme se nějakým způsobem najít vhodnou náhradu za amalgám. Máme sice kompozitní materiál, ale ten, ten, ten taky není ve všem, ve všem úplně ideální. To znamená, je tady snaha ho nějakým způsobem zlepšovat, tak aby vyhovoval těm podmínkám, aby, se, aby byl užit, užitnější. A v poslední uh, fázi se, se snažíme pracovat na nějakých uh, diagnostických zobrazovacích metodách, jako je rentgen, anebo tzv. cone beam CT, co znamená vlastně takový zubní malý CT, který nám umožňuje vlastně dělat uh, řezy, CT řezy zubů a, nebo, nebo, kostí a vlastně sledovat patologie vlastně, na, vlastně ve velmi drobném, uh, drobném rozlišení. A abych se vám podíval za pozornost, jenom bych se vám rozloučil pohledem na naší kliniku, což je vlastně uh, budova, která byla zrekonstruována v roce 2003, o kterou vlastně slouží nám jako zubní, jako stomatická klinika. Uh, když se koukne na plánek nemocnice, tak uh, tady máte vlastně hlavní vchod, tady je zast, autobus zastávka fakultní nemocnice a toto je původně náš barák a nyní jsme se rozšířili vlastně i na tuto část a postupně expandujeme a doufám, že časem vytlačíme ředitelství a budeme expandovat ještě o kus dál a třeba se uděláme do další ambulance. Uh, za posledních pět let jsme tedy uh, v našem výzkumu získali dva patenty, jeden užitný vzor, což je takový menší patent, řekněme. Uh, celkem se publikovali 41 vědeckých prací, těch původních prací, to znamená takových těch vlastního výzkumu, a z toho 21 prací byly publikace s impact faktorem, to znamená, takový v tom vědeckém světě takový ty důležitější práce, který, kde se, u kterých se očekává, že budou mít nějaký dopad na ten celkový stav poznání, řekněme. A já bych vám poděkoval za pozornost.